Tak, dobrý večer, pouze pánové se dívám, takže dobrý večer pánové, vítám vás na první části pozápasové tiskové konference, vítám tu také hostujícího trenéra Zdeňka Šťastného, který nejprve zhodnotí utkání a poté dostanete prostor pro dotazy. Dobrý večer, tak já si myslím, že ten zápas byl víc dramatický. Viděli jsme, že nás čeká samozřejmě těžký soupeř, protože Baník jsme viděli ve obou zápasech, jak nedokole. Na Slavii, kde hrál velmi dobře, když získal z těch zápasů jenom bod, že je silný na míči. Myslím si, že jsme vstoupili do utkání velmi dobře 10 minut, ale jsme aktivně. Nicméně od 10. do 30. minuty nám ten začal přehrávat dlouhýma nakopávanýma balónama, s kterými jsme měli velký problémy a dostal se do velmi dobrých situací. To jsme přestáli, že jsme ve vedení a myslím si, že po vedení jsme tam nastal pro nás klíčový moment, protože jsme tam měli 2-3 breaky, které jsme měli vyřešit s tím složením, které vpředu máme. Prostě jsme tam měli vyřešit gólem a ten zápas by se patrně dostal úplně do jiné roviny. Na druhou stranu, ve druhé půli, zaprvé teda Baník ještě vyrovnal, takže ten zápas se tady dohrával. Ve druhé půli to byl boj nahoru, bylo, myslím si, to byl hodně otevřený zápas. My jsme tam měli tyč, Baník měl dřevno, sice v první půlce, ale my jsme měli tyč. Nevím, jak to bylo s tou brankou, protože mě hráči tvrdí, hráči, že to tečoval jejich hráč Baníku ve zdi. Nevím, já jsem to neviděl. Mě spíš vadí ta spousta těch karet, prostě to je jediné, co mě na tom zápase strašně vadí, protože vidím spoustu tvrdých zápasů, když se ty karty nezotávají a tady prostě to. Takže to mě na tom strašně mrzí, že tady se to myslím obou strany, že to těch karet rozhodných strašně moc. Jinak ten zápas byl dramatický a samozřejmě to bylo zvenku, nicméně bylo to jako fakt. Tak, díky za hodnocení, prostor pro dotazy, pokud nějaké jsou tedy. Pokud nejsou, tak za chvilku pokračují domácí se svou částí tiskové konference. A stranou.